daughter, Elizabeth. Thank you. And my name is Andrew. Jmenuji se Andrew. And I was here 2 years ago with my big truck. Jsem tady před 2 lety se svým obytným nákladákem and some other daughters a s dalšími dcerami and some friends. a s přáteli We had a fantastic time here. a strašně jsme se užili. We were hippies and punks and anarchists, Byli s náma hippíci, pankáči, anarchisti and you embraced us and loved us. a And we vy jste felt nás přijali a milovali. it's so good to be back again. Jsem strašně rád, že tady zase můžu být. Also, my wife was with me 2 years ago, and she loved you very much. Před 2 lety tady taky byla se mnou moje žena a měla vás moc ráda. And she would love to be here today. A strašně ráda by tu dneska byla. You may know that she died a year ago in Africa. Možná, že víte, že před rokem umřela v Africe. We were traveling together through Africa, and we both got typhoid and malaria and other diseases. Cestovali jsme společně v Africe a chytili jsme malárii, tyfus a nějaký další nemoci. I survived and she didn't. Já jsem přežil a ona ne. It's been a very difficult long year for me, health-wise Byl to pro mě dlouhý a těžký rok zdravotně and emotionally. a emočně. And this is my first trip anywhere since then. A tady to je vlastně moje první cesta kamkoliv za tu dobu. But a few days before my wife died, she did one great final act. Ale předtím, než moje žena zemřela, dokázala jako svůj poslední takový velký akt, skutek. The World Rainbow was happening in Ethiopia, and so I sent her. V Etiopii probíhalo světový setkání Rainbow a já jsem ji tam poslal. The day before she arrived, somebody at the Rainbow had a dream. A den předtím, než dorazila, někdo na tom Rainbow festivalu měl sen. His name was Judah, and he was a Rastafarian. Byl to Rastafarián jménem Judah. And in his dream, he saw a UFO come down from the sky, and a woman came out. A on v tom snu viděl, jak se z nebe snáší UFO a z něj vystoupí žena. And this woman had light and love for the rainbow. A ta žena měla lásku a světlo pro to Rainbow setkání. She would bring a message of wisdom, and her name would be Sophie. A měla pro to setkání slovo moudrosti a měla se jmenovat Sophie. And so he told everybody at the Rainbow that Sophie was coming to bring wisdom. A tak on tam všem na tom festivalu říkal, přichází Sophie a přinese nám moudrost. The following day, my wife arrived at the Rainbow. Den na to dorazila na Rainbow moje žena. And the previous month in Gambia, an African family had given her a new name. A měsíc předtím, když jsme byli v Gambii, tak je tam jedna místní africká žena dala nový jméno. A name that means wisdom. A to jméno znamená moudrost. So she arrived at the Rainbow and she said, "Hello, my name is Sophie." A tak dorazila na Rainbow, nic netuše a říkala, ahoj, jmenuji se Sophie. And she brought a message of light and love. A přinesla tam poselství lásky a světla. The Rastafarian recently had a baby with his wife, and they named her Sophie. Rastafarián teď nedávno měl se svou ženou dítě a dali mu jméno té dceři, jméno Sophie. So the theme for this festival, according to Martin and others, is minority. Martin a další mi řekli, že letošní ročník tohoto našeho setkání má takový prolínající se téma menšiny. And I have been giving thought to minority. A já jsem přemýšlel o tématu menšiny. Some quick thoughts. Pár jenom rychlých myšlenek. First of all, God as minority. Za první mě napadlo, že Bůh je menšina. A God who doesn't take sides. Bůh, který se nestaví na ničí stranu. Yes, God loves us and supports us and sustains us. Jo, Bůh nás miluje, podporuje a živí. But if we start a football team, then God will not wear the t-shirt. Ale pokud založíme fotbalový klub, tak Bůh nebude nosit jeho dres. And nor will he take sides on our military conflicts. A taky se Bůh nepostaví na žádnou stranu vojenského konfliktu. I thought about our communities as minority communities. Přemýšlel jsem o našich společenstvích, komunitách, kolektivech, jako o menšinách. That the Church of Christ has always been a minority compared to the majority. Že Kristova církev vždycky byla menšinou uprostřed většiny.
And yet inside that minority is another minority. Ale dál i uvnitř téhle menšiny jsou další menšiny. Many of us trying to live the way of Jesus differently. Mnozí z nás se pokouší žít Ježíšovu cestu a jít po ní jinak než ostatní. Differently from the world, but in many ways different from much of the church. Často nejenom jinak, než žije svět, ale i jinak, než po té cestě jde zbytek církve. And as minority followers of Jesus, we find ourselves attracted to minorities everywhere. A jakožto ti menšinoví následovníci Ježíše se cítíme přitahováni k ostatním menšinám, které jsou všude okolo. We seek out the poor and the abused and the marginalized. Vyhledáváme chudé a marginalizované, lidi na okraji. The widows and the orphans. Vdovy a sirotky. People who are ostracized and put in a very lower place in society. Lidé, kteří jsou vytlačovaní na okraj a ponižovaní. And when we find them, we find that Jesus is already in their midst. A když se s nimi setkáváme se s Ježíšem, který je už v nich přítomný. I thought of the word minor meaning small. Myslel jsem na to, že to slovo menšina je odvozeno od slova menší, malý. And that we are little Christs or Christians. A že jsme takový, jakožto křesťané, to slovo znamená vlastně Kristusci, malý Ježíškové. That we are the little flock that Jesus talked about. Že jsme to malé stádečko, o kterém Ježíš mluvil. I also thought about music, where you have a major key and a minor key. Taky jsem myslel na to, že v hudbě, čemu v češtině říkáme, opravte mě prosím, čemu říkáme dur a mol, tak v angličtině je jako menší a větší klíč. Probably. Do you want to fish? Definitely not. Do you want to translate? I thought about the mystics, the people that connected with God on a very deep level. Myslel jsem taky na mystiky, na lidi, kteří se potkávali s Bohem na hluboký hloubce svý duše. Throughout history, probably the greatest example of the minority followers of Jesus were the mystics. Myslím, že mystici jsou příkladem opravdu menšiny během celé historie křesťanství. While the philosophers were discussing words, takže zatímco filozofové se hádali o slova, and while the theologians were arguing about concepts, zatímco teologové si lámali hlavu s koncepty, the mystics were seeking deep, intimate union with God. Mystici hledali hlubokou, opravdovou jednotu s Bohem. And expressing it through art and creativity, because only those medium could hold the depth of the words. A někdy ji vyjadřovali skrze různé umělecké formy, protože jenom potom vlastně skrz, ať je to slovo nebo jiný médium, vlastně ta forma udrží ten obsah. And in Christianity they have been a minority. V křesťanstvu tihle lidé byli vždycky menšinou. Misunderstood and persecuted. Nepochopení a pronásledování. And not just Christianity, but also the Sufis in Islam. A to není pravda jenom pro křesťany. Podobné je to se Sufíci v islámu. Buddhism, Hinduism. Podobné je to v buddhismu, hinduismu. The God-fearers in every religion find their way into the minority. Vždycky ti, kdo hledají Boha v jakémkoliv náboženství, se ocitají často v menšině. But what about you? A co ty? Have you had God speaking to you this weekend? Promluval k tobě Bůh nějakým způsobem během těchto dnů? And does it fit with the theme of minority? A mělo to nějakou souvislost s tématem menšiny? I wonder if right now you would just close your eyes for just a minute. Možná bychom mohli na chviličku zavřít oči. And just reflect on what you have been hearing and seeing and sensing over the weekend. A jenom reflektovat to, co jste vnímali, viděli, slyšeli během tohle víkendu. Through the seminars, the workshops, ať už to bylo na seminářích, workshopech, the music, the conversations, na koncertech, v rozhovorech.
Have you heard God bringing a message to you? Zaslechli jste Boží hlas, co vám říká? I want to give you that minute to be silent. Pojďme si vzít minutku v tichu, abychom si to uvědomili. Možná, že teď máte nějaké slovo nebo pár slov v mysli. And you can keep that in the back of your mind as we continue to discuss. Když teď uslyšíte další slova, jenom si udržte v mysli to, co jste zaslechli. But I wonder if 2 or 3 of you want to shout out that word so we can all hear it. Možná některý z vás, 2, 3 by si chtěli podělit a jenom kouknout na nás to slovo nebo slova, které vás napadly. That's fine. I will have one. Surely one person has a word that they've been hearing God telling them. Pohodě, možná máme aspoň jednoho člověka, který má nějaký Differences. rozdílnost. Love bigger. Everywhere. Ještě jednou. Love is everywhere. Láska je všude. Was there one over here? Někdo tady? Love bigger. Love bigger. Love bigger. Forgiveness. Pro lásku se musím rozhodnout a něco pro ní dělat. I felt about sun. Přemýšlela o slunci. Fight the evil. Bojí se zla. Bůh nemá půl. Bůh nemá. God has no taste. Sola scriptura, jedině písmo. Okay, thank you. Díky moc. So we are here to worship Jesus. Jsme tady, abychom se poklonili Ježíši. We follow a Jesus who became a minority for us. Chceme následovat Ježíše, který se stal menšinou pro nás. Who lived as a minority during his life on earth. Který strávil svůj život na zemi jako menšina. Who was born into a refugee family from Egypt. Který se narodil do uprchlické rodiny, nebo do rodiny, která se stala uprchlíky v Egyptě. Was on the run from people that wanted to kill him as a baby. Který utíkal před těmi, kdo je chtěli vyvraždit, když byl mimino. Grew up in a Galilean village which had a very bad reputation. Který vyrůstal v galilejské vesnici, která měla špatnou pověst. Can anything good come out of Galilee, they said. Může něco dobrýho vzejít z Nazareta, se říkalo. He broke all the rules. Porušoval všechna pravidla. The religious rules, Náboženská pravidla, the political rules, politická pravidla, because he represented a kingdom that was not of this world. protože představoval království, které není z tohoto světa. He gathered all the wrong kind of people to become his disciples and followers. Schromáždil kolem sebe všechny ty nesprávné lidi, aby se stali jeho následovníky a učedníky. He was constantly under pressure from the authorities. Neustále byl pod tlakem mocných. And at the end of his life, A na konci svého života he gave his life for us. položil svůj život za nás. He was abandoned. Byl opuštěn. He was deserted by his followers. Jeho následovníci ho opustili. Sold for money by one of them. Jeden z nich ho prodal za prach. He had the religious authorities bringing down their punishment on him. Náboženský vůdcové se rozhodli ho potrestat.
The political structure was against him. Politický systém byl proti němu. He felt abandoned by himself as in God the Father. Došel na místo, kde byl opuštěn sám sebou, Bohem Otcem. My God, why have you forsaken me? He Bože můj, proč jsi mě opustil? And we will never understand exactly what he meant. A nikdy úplně nepochopíme význam těch slov. But we do know that he was abandoned at that moment. Ale víme, že v tu chvíli prožíval opuštěnost. And he became the ultimate minority. A stal se tou vrcholnou, krajní minoritou. But he also became the ultimate example of non-violent retaliation. Ale také se stal krajním případem nenásilného odporu. Because behind the scenes there was a war going on. Protože v zákulisí probíhala bitva. The powers of evil and darkness controlling the organizations and institutes. Síly zla, které ovládají instituce a organizace. And the story doesn't end with his crucifixion. Tam bojovali a ten příběh nekončí jeho ukřižováním. Because 3 days later he rose from the dead. Protože třetího dne vstal z mrtvých. He woke up. Probudil se. Stepped out of the cave. Vystoupil z jeskyně. And was seen by his friends. A jeho přátelé ho znovu viděli. They couldn't believe it. Nemohli tomu uvěřit. They had to poke their finger in his holes. Museli mu strkat prst do ran, to see if he was real. Aby se přesvědčili, že je to pravda. And in rising from the dead, Jesus accomplished something incredible. A když vstal z mrtvých, Ježíš dokázal něco neuvěřitelného. And if the demons had known this, they would not have crucified him. Kdyby to démoni věděli, nenechali by ho ukřižovat. That in his victory over death, že v jeho vítězství nad smrtí, and because of his sinless and perfect sacrifice on the cross, a díky jeho neposkvrněný dokonalý oběti na kříži, Jesus Christ destroyed the power of sin and death. Ježíš skrze to zničil moc, porazil moc smrti a hříchu. He turned the power back on itself and it imploded. Obrátil ty síly proti ním samotným a oni se zhroutili. He broke that power. Zlomil. He demolished the works of the devil. Zničil dílo ďábla. The greatest punk rock act ever. To byl ten největší punkáčský výstup kdykoliv. Jesus was the greatest anarchist ever at that moment. Ježíš v tu chvíli byl ten největší anarchista dějin. He turned the world upside down. Obrátil svět vzhůru nohama. And allowed the kingdom of God to begin its flow. A umožnil Božímu království, aby se vlilo do království tohle světa. The resurrection of Christ was the greatest middle finger to the power of darkness ever. Vzkříšení Ježíše byl největší fakáč mocnostem zla v historii. Yeah. Fuck you death. Fuck you destruction. Yeah. And now new life had come. A teď může přijít nový život. His kingdom had been inaugurated. Jeho království vlastně bylo korunováno, zažilo inauguraci. And Jesus' idea was to create a community, a minority community. A Ježíš chtěl udělat tuhle věc, vytvořit komunitu, minoritní, menšinovou komunitu. To carry the message of his words and the power of his life into a broken, hurting world. Která ponese a uskuteční tu jeho představu, to jeho poselství Božího království v tomhle porušeném světě. And the Bible says that this community turned their world upside down. A v Bibli čteme o tom, jak tahle menšinová komunita obracela jejich svět vzhůru nohama. A community of holy anarchists. Byla to komunita svatých anarchistů. But actually they didn't really turn the world upside down. Ale oni ve skutečnosti nezměnili, svět neobrátili ho vzhůru nohama. They were turning it the right side up. Oni ho obraceli ve skutečnosti hlavou vzhůru. They had joined God's plan of bringing reconciliation to the world. Připojili se, vstoupili do toho Božího aktu usmiřování světa. And making what was wrong right again. A to, co bylo špatně, aby mohlo být napraveno. Of bringing healing to the brokenness. Aby přinesli uzdravení tam, kde bylo narušení. And responding against violence with love and peace.
přinášení lásky tam, kde byla a míru, tam, kde bylo násilí a nenávist. And choosing generosity rather than greed. A rozhodnutí žít ve štědrosti radši než v lakomosti. And we are this community. A ta komunita jsme my. And still following God and joining His plan for the world. Ještě pořád se připojujeme k tomu, co Bůh dělá ve světě. And there's two words I want to leave you as I finish. A na závěr bych vám chtěl dát vám dvě slova. Love and respect. Láska a úcta. It's what makes a marriage work. To díky těmhle dvěma věcem funguje manželství. Paul says, husbands, love your wives, and wives, respect your husbands. Pavel říká manželům, aby milovali svoje manželky, a manželkám říká, aby ctili svoje manžele. But it's actually a circular flow that keeps the marriage going. Ale ve skutečnosti je to takový cyklický proud, který probíhá všemi směry v manželství a drží ho pohromadě. We give love and respect, we receive love and respect, and we give it back again. Dáváme lásku a úctu a přijímáme lásku a úctu a znovu ji dáváme. Love and respect to the world. Láska a úcta světu. Love and respect to people that do not agree with you and me. Láska a úcta lidem, kteří s tebou a se mnou nesouhlasí. The world needs love. Svět potřebuje lásku. A bigger love, Catherine. Větší lásku, jak říkala Catherine. Love is everywhere, and let's make it even more so. Láska je všude a pojďme jí pomoct ještě, aby byla víc všude. But we live in a world of difference, Wolfgang. Žijeme ve světě rozdílů. We are all minorities. Všichni jsme menšina. And we will never agree with everybody. Nikdy nebudeme v souhlasu se všema. And everybody will never agree with us. A všichni nikdy nebudou souhlasit s námi. We are unique. Jsme unikátní. And we have to learn how to respect other people. A musíme se naučit, jak tu unikátnost respektovat druhý. God teach us to listen. Bůh nás učí naslouchat. God teach us to value each other's journeys and stories. Bůh nás učí oceňovat příběhy a cesty druhých. God teach us to love our enemies. Bůh nás učí milovat naše nepřátele. And to move into the world with love and respect. A posílá nás do světa s láskou a úctou. The gate is narrow. Četli jsme, že brána je těsná. And the way is difficult that leads to life. A cesta je úzká, která vede k životu. And there are few who find it. A málo kteří ji nalézají. A minority finds the way to life. Menšina nachází cestu k životu. Through the minority gate. Skrze minoritní bránu. Let's find that life together. Pojďme nacházet ten život společně. Amen. Amen. Thank you, Sasha.